Ahoj, je 6. června 2022 a toto je 24. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Je tento nezmínil. Krásně si říkáte, co se za ten měsíc stalo. A bylo toho překvapivě mnoho. Pozvali se mi spolužáci ze střední školy, že bychom se mohli po 15 letech vidět. Dokončil jsem spolupráci s jedním ze svých klientů. Navštívil jsem coworkingové centrum, o kterém uvažuji, že bych zde mohl zkusit měsíc pracovat. Svou skvělou paní Kolombovou jsme byli na dovolené a i tak jsem trochu pokročil na svém projektu. Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost nedávno vyšlo doporučení pro vývoj open source, co by měl splňovat, aby mohl být použit ve státní správě, korporacích s ní spolupracujících a co bych tedy měl dělat, pokud ten vývoj myslím vážně. Obsahuje množství praktických podnětů, které již roky splňují, a vedle toho všeho jedno, ve kterém jsem zatím zaostával, a tím je tzv. Soubor security .txt, ve kterém jsou kontaktní informace, kam se má člověk ozvat, pokud chce nahlásit bezpečnostní incident. V tomto souboru psal mimo jiných již před lety Michal Špaček alias Space Force, ale až do vydání onoho doporučení to pro mě nebyla až taková priorita. Mimo jiné jsem si nastudoval, že kontaktní odkazy zde uvedené musí být šifrované, aby náhodou nemohlo dojít k případné kompromitaci citlivých informací. Tak, když už zase konečně do tohoto jednoduchého úkolu pustil, oprášil jsem své znalosti GPG šifrování, konečně zprovoznil HTTPS komunikaci na své doméně pomocí Let's Encrypt, včetně automatické obnovy certifikátů, provoznil HTTP 2, IPv6 a HSTS a díky tomu jsou mé stránky moderní, rychlé a bezpečné a samozřejmě také obsahují onen soubor security text. V nadcházícím období se chystám postupně projít všechny své knihovny, které jsem napsal, doplnit do nich onen soubor security text, aktualizovat je a konečně je i zveřejnit. Přemýšlím, že bych ještě ke každé napsal krátký článek, proč vznikla, k čemu slouží a jak zapadá do kontextu kvalitního software house. Mám ale dilema, kam takový článek umístit, jestli na blog nebo rovnou na LinkedIn. A zatím to vypadá, že právě na blog. Ten mi běží na skvělém redakčním systému Modix, kterého nedávno vyšla zcela nová major verze. Měl bych tedy provést aktualizaci podvozku svého blogu a také stránek, které spravuje a které na něm běží. A když už budu v tom, měl bych jim také zajistit stejnou míru bezpečnosti a rychlosti jako u mé prezentace. Další téma v pořadníku je zprovoznění Cloud Continuous Integration a jeho propojení s automatickou kontrolou kvality kódu a dodržování jednotného standardu. Ale to si nechám na příště. Už tak mám úkolu více jak na týden, ale díky nedávnému dokončení spolupráce mám alespoň o trochu více času se těmto úkolům dát. Zároveň bych neměl opomenout dlouhodobé téma dát o sobě vědět. Zatím jsem se ještě neozval všem a také bych preventivně neměl mít postavený příjem jen na jednom zákazníkovi. Takže práce je víc než dost, ale už teď se těším, až se do toho pustím. Děkuju, že mě sledujete. Dělá mi to radost. Když byste měli nějaký dotaz nebo podnět, určitě se ozvěte, budu rád. Přeju i vám, ať se daří a ahoj.